teda, wow. Ty jsi nějaký extrémní cyklista. Wow. To není těžký pro tebe? Kopec. To je kopec, ano. Bíští kola. Wow. Tam je moc vody, tam nemůžeme. I když máš holinky, tak to je moc hluboký, dívej. To je úplně z toho rybní. To pršelo. Tyjo. To by ale tam nejedeme, dívej, jak to je moc vody. To je okolo pojedem, dívej, to je moc. Jít tam a když je malá kaluž, tak můžeme, ale tohle je moc veliký, vidíš? To ví. Tam uvízneš jako tenkrát, pamatuješ, jak jsi uvíznul? No, tak okolo, jož? Ne tak. Ne tak.